Thank you.
Thank you.
ale faktem je, že pozici diváky do biologické školy a svět a podobně, tak to dneska jsme proto biologický týden svému hranicí. Samozřejmě průmyslová škola, základní umělecká škola Hranice, dříve mnoho let, Kromotovo náměstí, základní škola, ale také prostředí od té, co jsme byli docela nevybíravě vykázáni, jedním člověkem, který to moc tak nerozuměl, nebo ani to nikdo nechtěl rozumět, tak nás vykázal z Hranického kostela, tak jsme skončili nakonec přes židovskou synagogu zde v těchto prostorách a já musím říct, že to spojení s armádou je velmi, velmi přínosné. Ne proto, že je tady ideální prostředí, kde musíme stavět žádné praktikáry pro to zpěváku, ale také proto, že vojáci se opravdu o nás určitě starají, a když to sami nemají mluvy jednoduché, tak dělají maximum. Jenom prosím to vaši takovou na odlehčení. Dneska nám dozví, aby jsme měli v tom horku řízen stepický selku, takže je to tisko opravdu úžasné. A musím říct, že je to nejenom tak prohoda, ale se opravdu se znají přes její úplně tělesa armádní. A jsem rád, že ta spolupráce takto snad bude pokračovat v příštích letech. A aby ty děti, které včera byly závěrečný koncert u Vlasáku, tak aby byly dneska dopoledne, jak se říká, by měli dlouhou chvíli, tak nám se připravili pro naše děti, zábavné dopoledne, ve vojenské vzduchu, rozumí se. A je potřeba všem ještě jednou říci, moc vám děkujeme, z vás by to došlo, a je vám s vámi dobře. A to už předával pomyslnou, na místo vědeckého výborovi a nebo ukáže.
Thank you.
zatěžující, ale musím vám prozradit také, že paní dirigentka Jana Krcháková, která tady mládežníky vedla, je jediná účastnice, která tady byla všech 30 let, to zaslouží potlesk. Orchestr a mi zase nezbývá, než říct pár slov tentokrát o tom, co děláme, když zrovna nespíváme. A je dobře si pozvat nejen starostu, ale i starostovou, protože ona se mě ptala, vy jezdíte ve svém čase do lázní. Já jsem tomu nerozuměl, říká, já jsem měla okolo internátu a tam chodili lidé v županu. Tak se mi prozradil, že opravdu to jsou ti chladnomilní a ti ráno, každé ráno ve 6:45 jezdíme, je nás 15 do lomu, do Olšovce, abychom se probrali poté, co jsme do 3:30 studovali noty. Ale je to dobrý nápad, paní starostová, protože my navrhneme teďka, že by ta druhá, taková ta teplomilná skupina mohla jezdit do těch van, tam do té bublinkové vody. Takže máme hned program na příští rok. Takže to je k tomu, no a co děláme jinak, tak samozřejmě chodíme k musilům tradičně, šli jsme i ke kostelíčku, tam náhle tak šlahlo, že všichni utíkali v tom průtrží domu. Chtěli jsme dělat lampionový průvod, ještě jsme si lampiony zapálili cestou tam a nečekali jsme až na zpáteční, protože už mi to nešlo. To byl takový průtrž strašlivý, no ale u Aničky jsme se zastavili v galerii samozřejmě. Jeden den jsme byli v Bělotíně, tam jsme měli pěkný koncert česťového ostravského kvintetu. Vlastně tady našeho pana dirigenta Strouhala v našem kostele a při té příležitosti jsme udělali si Vánoce, protože se na Vánoce nevidíme, tak jsme snědli rybu, polévku a pak jsme si rybu zaspívali. Takže to byly Vánoce v Bělotině, včetně dárků. No a jeden den máme tradičně ten dětský koncert, jeden závěrečný koncert. No a také samozřejmě nesmíme vynechat hlavně hranickou raritu a to je propast. Tak na vás tam letos došlo jenom 6, protože zase strašně pršelo, ale nakonec jsme si všichni dobře zaspívali, jak u Vlasáků, čímž také jsem zapomněl, chci Vlasákům poděkovat za tu vstřícnost, nejenom to, že jsme si tam mohli dát ten hermelín, ale že se tam taky může být s dětmi. No a potom tradičně, pane starosto, také oživujeme váš altán, byť v nočních hodinách, takže kdyby nás tam sebrala kamera, tak ve vší počestnosti tedy. No ale měli jsme tam jeden rok takový incident, protože jsme tam sešli a začali jsme zpívat ty lidovky, načež spod toho altánu vylezl nějaký chlap a říká, to je moje místo. Takže já vám už teďka nebudu tady stěžovat a popřeji vám opět pěkný poslech.
než nastoupí sbor, tak jenom ještě pár slov dirigentům. Ten rakouský model byl, co jsem viděl tehdy v tom 91. roce, takže tam byl jeden dirigent a ten obsahal těch 120 lidí, samozřejmě to bylo jednak únavné pro něj, ale lidé poznali jednoho dirigenta, my jsme to zkusili jinak a měli jsme velké štěstí, protože v Hranicích se za těch 30 let vystřídala opravdu špička. A bohužel už nejsou mezi živými pan profesor Mátl, absolutní nejen naše, ale i evropská špička v dirigování. Není to tak dávno, co zemřel pan profesor Pivovarský, který tady byl od prvního ročníku, bohužel taky už není mezi živými. Pan profesor Uherek z Severáčku, to byly prostě pojmy desítky let v České republice i za hranicemi naší země, tak ti tady dirigovali v Hranicích. Ale my se můžeme pochlubit i tím, že, jak se říká, kdo ještě skoro nic neuměl, tak začínal v Hranicích. Takže náš dirigent Jaroslav Kizlink postoupil následně do Bratislavského národního divadla, neboli Slovenského národního divadla, dneska je šéfem opery Pražského národního divadla, ten tady jezdil opravdu od studentských let řadu roků. No ale teď jsou tady takový různí, prostě třeba máme tady Zlatého Amose a tak dále, prostě my to tady máme takhle nasbírané. Někteří nevědí v Německu nudou, co dělat, tak jezdí z Würzburgu nám tady dirigovat. Je to prostě úžasné, měli jsme tady dirigenty opravdu i z Německa. Pan doktor se těší pořád dobrému zdraví ve svých 96 letech, ale šéfem celého toho vlastně klubu našich dirigentů je další člověk, který je zase z opery z Brna, takže prostě opravdu jsou tady lidé špičkoví ze Zlína, z Ostravy a my jsme tomu velmi rádi. A tohle, co tady jste teďka slyšeli, to je prostě odpolední klid, jak se říká. Takže zatímco ostatní jdou do cukrárny, tak oni jdou trénovat, my pro vás takhle dali dohromady večerní vlastně závěrečné vystoupení. Takže to je to, co děláme v Hranicích a také, kdo se o nás stará po té hudební stránce. No a oni to samozřejmě sami rozepisují, upravují, teďka nikdo neví, kdo přijede, takže se to dělá na místě často, takže je to velmi náročné i časově a já jsem tomu velmi rád, že takovýhle je výsledek. Takže hrajte a zpívejte, těšíme se.
delší, ale my jsme jenom pro vás kvůli tomu vzduchu, jako tady tak málo vybrali jenom tak těchto pár skladeb. A věříme, že si necháte také jako trošku na příští rok a už u vchodu si můžete vzít pozvánku na příští rok. Začínáme 13. srpna 2022. Takže těšíme se, že tady opět se s váma setkáme. A teď, jak to všechno způsobil, takže Petra Sedláková, klavírní doprovod, děkujeme. Jana Krkáková, nestor týdne zpěvu, zároveň dirigentka, učitelka a vlastně nadšená zpěvačka. Takže Jana. Když už jsme u těch žen, tak tady máme jednu paní dirigentku, která by ráda dirigovala i to, co nemá. Takže Petra Rašíková. Diriguje, ale také bubnuje a občas i zpívá náš kolega Tomáš Ibermajer. Také organizační stránce. Třeba to také skloubit všechno, takže náš kamarád z brněnské opery Pavel Koňárek. Takže Standa Strouhal, ten nejenom, že hraje, troubí, diriguje do toho mužský sbor, potom orchestr a sbor a další, ale také rozepisuje ty noty a když teda nemá co dělat, tak nám vlastně v pondělí hraje v Bělotině v kostele se svým kvintetem. Takže Standa Strouhal. Jsou zde manželé, kteří jeden to složí, druhý to diriguje a mimo to také diriguje tolik sborů, že kdybych si to měl, to takový papír nemám. Takže Jožka Surovík. Jestli pak víte, proč tady máme 60 svíček, co? Protože to někdo musí spouknout. Někdo to musí spouknout a ten někdo je náš zlatý Amos, který se včera dožil 60 let a je to Libor. Tak zkuste.
já si jezdím hodně dlouho a i když tady nemůžu někdy být celý týden, poměrně často, tak po tom, co jsem tady byl prvně v 90. letech, tak mám pocit, že Bělotinský týden zpěvu v Hranicích je choroba, které se nedá zbavit. To znamená, v okamžiku, když jste tady jednou, tak se vám to dostane sem a sem, hlavně sem. A pak se sem musíte vracet. A navíc, i když jste z Prahy, tak to prý nevadí. Zkus nám ji zkusit jako dopoledne, no. Zkus si zadarigovat, co jsi tady provádělo dopoledne, no schválně. No. Za těch 30 krásných let, do kterých se počítá i mých nejkrásnějších 15 dovolených. Děkujeme, Edo, a doufám, že ještě hodně dlouho vydrží Bělotinský týden zpěvu. Děkujeme. Zpěvníků, tak se tady nezdržujte. Pojďte zpívat. Přátelé, to bylo opravdu všechno. Moc vám děkujeme a přejeme vám šťastnou cestu domů, pokud jste daleka. I místní se projděte teplými srpnovými hranicemi a myslete na to, že zaraz tady musíte být zpět. Děkujeme.